Viděl jsem ho určitě, sledoval jsem ho. Sleduju ho, ještě jak prošel všema těma cestama, tě, z jedničky, pak znovu na jedničku, na primu a to, takže to jako sleduju. No. Já nevím, asi na to, asi možná jak jsem tancoval, asi na Sukoše, už jenom, že tady Sukoš nějak byl před nějakým týdnem, že asi na něj, že se bude chtít dozvědět pravdu, protože já jsem pravdomluvnej. A pak opravdu nevím, a to asi nechám na něm, ale myslím, že stačí jenom ano, ne, a ano, ne, jsou ty nejhorší hosti. A klasická, to je, kolik za to bereš, a to by byste jiné zekty, že? Takže mu to je vlastně jedno. A fakt teď vůbec nevím, na co bych se ho zeptal. Já si myslím, že když on by přišel někam jako host, tak tam by se právě stala ta situace, to, že tam by se to prehodilo. Jo, že on by chvilku odpovídal, chvilku by byl jako pokornej. A pak by se to tuty otočilo, to začal by se ptát on toho blba, který ten pozad má, že tam by se to určitě otočilo. A na co bych se zeptal, opravdu nevím. Co děti? Myslím, že se těším. Myslím, že se na to těším a taky jsem udělal radost, se dá říct, mámě mojí, že mé máma, že to bude tak jako trošku jinak, takže kdo něco tebe v Čechách znamená, tak budu krauza, ty jsi tam ještě nebyl, jsi úplný hovnou cesty. Takže myslím, že dneska se to změní. Ne? Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Richard Genzer. Richard Genzer, dnes jistě především vnímaný jako jeden z představitelů partičky, ale herec a komik, který dělal řadu pořadů a taky tanečník, že jo? A sakra. My to tady máme, my se na to podíváme. To mě osobně fascinuje, protože my to máme v takovém trošku dezolátním stavu, ale tady Richard Genzer. No, tak. No, nekrásné. Děkuju. Tam je jenom divný, že dneska se tomu smějou. Ale to byla přední taneční skupina UNO, že jo? No jistě, no. Která patřila ke špičce. To bylo, protože my jsme tady byli jediný tenkrát. No. A že my jsme měli... Co tam směl? Tomu nevěřil. Mladí lidi. Tomu nevěřil. Jsou mladí lidi, protože ta kvalita byla horší, že tenkrát ještě nic lepšího nebylo. Jak to už je hodně dávno. Tancovat kdekdo, ale kdekdo? Jako bylo to špičkový. Já se toho držím, jakoby tohle toho, že kdekdo, že dneska se může hrát kdekdo a takhle, takže já vlastně dělám jako co se dá, ale to bylo tenkrát. Máme demokracii, tak co bychom nemohli, ale že tenkrát to bylo opravdu jako dobrý, protože si ne, myslím, že UNO bylo špičkový. My jsme byli šéfa Richarda Hesse a myslím, že on jediný měl satelit tady v Česku, takže vykrádal toho Jacksona a tu Madonu. Jo, co? A my jsme tady měli jenom televizní klub mladých, to nikdo neznal, takže vlastně takhle to jako vzniklo, já jsem byl značený. Ale mě teda trošku překvapilo, vy jste musel mít problém už tenkrát s jednou věcí, že jste byl na tanečníka takový hřmotnější trošku. Nebo oni bývají jako menší, drobnější, že jo? Bejvaj, hodně. Takhle je. Barišnikov mě přijde takovej křehčí. Je hubenější. No, musím být hubenější. On je taky baleťák, Barišnikov. On je baleťák, no. Ale vy jste s tím neměl, tak vy jste ale studoval tanec, ne? Já jsem studoval tanec a jsem dělal lidovej tanec. Jo, lidovej. No já tak jsem... to mohl asi kdekdo. No. On je tak lidci tančí, ne? Ano, lidci tančí, tak vlastně mě vzali z lidu, by se dalo říct. No. Takže to. Takže já jsem tancoval a měl jsem 88 kilo. Už tenkrát. Co třeba ty už tady tenkrát? Si... No, já mám asi těžký kosti. Tím to asi bude. No, takhle taková... těžký kosti, to nevím, to by byl možná unikát, ale tam je vidět, že jste jako hřmotnější, ale přitom tančíte dobře. Já si myslím, že jsem byl talentovaný. Jo. Na tanec, no, jako. Tak to zavinil Suchánek, že jste toho nechal?
Pan Michal tady byl nedávno a to jeho vyprávění o vás znáte v podstatě. Znám. To on bere jako, že celý váš život on má v rukou, že jo. Teda z hlediska úspěchu. To má, to má. Já se za to nestydím i. Já jsem klíštěna jeho talentu. No, to on říká. Já bych to říkal, tak to je jasný, že já ho se snažím vysávat, co to dá. No. Proto taky vypadá hůř než já. Jo, ale... No, ale tak on nepopírá, že mu to je k dobru, jak si to vaše, ta vaše symbioza, že... Tak my jsme spolupracovali hodně, my jsme spolu psali, měli pořady a měli jsme taky talk show, pane Kraus. Já vím, Margoso, že... No, jsme měli. Tam jsem dokonce někde četl, tam vás někdo postřelil, nebo co? Postřelil mě, mám to do dneška, myslím, to nemám zahojený. To jsem tady naštěstí zatím nezažil. A ani o to nestojím jako nějak intenzivně, ale... To, nějak... je, to je pravda, no. Ale neumím si to představit, že by mě někdo postřelil. My jsme se tam totiž vzali, my jsme se tam totiž brali hosty, že vy všechny hosty, kteří byli dobrý nebo stáli za to, tak šli k vám. Ano. A na nás vždycky jako zbyli... No ty jiný, ty jiný, tyhle ty, jako slepý střelec, ty, jako... A to byl slepý střelec, jo? To byl úplně, jsme zjistili až potom, ale... Tam bylo zvláštní, že... A zase jsme u toho, zase jsme u toho. On si vzal balónky, dal takhle, mě dal balónky a na, takhle mě první ne. Já dám někomu balónky, na koho budu střílet. Ano. A Sukoš řekl, na něj. Na něj. Takže já šel s balónkama. A on samozřejmě se asi netrefil, měl trému, tak mě štrejchnul tady... Diabolko, ale to bolelo jako hodně. Diabolko? No to nebylo jako to, ale diabolka, ono to jako... No to je hnusný. Bylo to žahne to jako. No to je hnusný. Ale mě člověk si ještě myslí, že v televizi ten frajer si dá pozor a že to jako nemyslí vážně. A až když potom cítí čůrek z boku, krve, tak krve. Jako no, no. Takže tohle bylo a říká, promiňte, promiňte, já to zkazil, ale mám tady ještě tomahawky. Jo, tak. To už jsem... Měl jsem taky video, kde jako jenom v tangách tančíte někde kolem lampy nebo co. To fakt... Čili občas to na vás vletí, ne? Je to takový jako jízda na kole, to se nezapomíná, občas se mi potom zastatí, takže musím jako něco udělat. No. Ale koukal jsem, že chcete být jako taky opravdu jako baleťácky hodně oblečený, teda svlečený, dá se. No ne, to bylo někde v plným provozu. Bylo, ale to, tak, to není jako, že já mám touhu, že to na mě přijde třeba každého 28. v měsíci. To já nemyslel se... každého 28. a třeba jednou za dva měsíce to sundáte a lampu dej to sem, pič a ne, tak... tanga jedeme. Ale jo, no. Takhle, mně to nepřišlo blbý. No to nebylo blbý, je to zvláštní. Lidem to potom přišlo jako, ano, zvláštní. Ono nebylo ani hezky ten den, co já viděl. Takže já mám jako myslet na to, že to na mě jde, vzít si tanga, najít si značku a ještě by bylo hezky. Ne, já... Jo, takhle. Mě fascinuje, že to na vás jde. No. A že si to zrealizujete, já to obdivuju. Jakože počasí mě nezajímá, teďkon to mám, tak... No já když je takhle sichravo, tak bejt v tankách u tyče venku, vůbec mě to nenapadne. A když je hezky? To mě možná... Tak ta tyč, já zatím nemám tanga, jo. Jo, takhle. Ne, ale všim se, já jsem si říkal, tak on to má možná z toho, jak byl zvyklý tancovat, tak se chce vytancovat občas. No, no to bylo, my jsme totiž slíbili na Facebooku, že když tam bude nějakých počet lidí, 100 tisíc, takže jim zatancují utyče, ale... Jo, takhle, pak to Michal, bylo utyče, ale pak Michal vymyslel, zase Michal vymyslel. Ale já samozřejmě jsem no, to udělal. No. A přitom já nejsem, abyste si myslel, jako, že udělám všechno, co mi řekne. No to já si nemyslím. To si nemyslím, jenom ale ona si ví, co vám říct. No jasně, no. No. No asi jo, to mě nikdy nenapadlo. Ano, on to vždycky řekne nějak, takže najednou si říkám, to je fakt ale dobrý, to bych fakt měl udělat. Vy se malinko zaradujete, možná, že máte pocit, že to napadlo i vás. No, vlastně. no, ano, že to napadlo a že to bude dobrý. No tak on to s váma umí, takzvaně. No, na druhou stranu vy v sobě máte toho tanečníka pořád zřejmě. No jasně, no, já jsem teda, že ta tancujeme utyče, ale pak říkala, to je slabota utyče, pojď zatancuj venku u značky. Dopravní. Dopravní, já říkám tak jo. A bomba říká, ale ty tanga nemáš. Já jsem si myslel, že to zvládnu normálně v kabátě. Tak jsem si vzal tanga. Takhle, oni to nebyli tanga. Oni to, já to chci malinko jako utlumit obrousit. Oni to nebyli tanga, oni to byli slipy, který jsem si vlastně jako jenom zahrnul. Hele, Richarde, upřímně řečeno, tohle bylo obroušení, o který jsem nestál celý. A šel bych od toho dál, jako k tomu tanci. Jasně, no, jenom, že to video jako se jako začalo jako
šířit. A pak ještě bylo, že ještě psali nějaký noviny francouzský, to volali nějaký příbuzný, nebo známý Michala, že volali, že tam vyšel někde titulek v nějakých novinách, když to viděli, že Kadáfí nezemřel, Kadáfí tančí. Proč Kadáfí? Já nevím, jsem mu asi nějak podobnej tou hlavou s capatou a jestli třeba viděli oni nahatýho Kadáfího v tangách. A vy jste viděl Kadáfího? Já jsem pro něj i tancoval, pro Kadáfího. Vy jste pro něj tancoval? Ne. Ne. Tohle asi vystřihneme, člověče. Tohle dáme do hajzlu. Ale ne. Já jsem byl v Armáně Mňuleckém souboru, když jsem tancoval. No takhle, abyste to Fauzu. Měl. A my jsme jeli jako vyslanci české kultury do Líbie tancovat Kadáfímu. Ještě Kadáfímu. Takže jsme tam měli tancovat Kadáfímu. No, takže jsem se s ním vlastně jako neviděl, ale byl jsem u něho v domě. Teda... Tam, kde bydlel v té pevnosti, jsem myslel. Hele, tady ale... zatím nikdo nebyl, kdo by znal tak dobře Kadáfího jako vy. Ale... A to jako o tohle se nenechám připravit. Jak to vypadalo u Kadáfího doma? On měl takový bunkr a my jsme tam měli, protože jsme byli vojáci, tak jsme se tam měli podívat. On byl... Pozor, vy jste byli taneční vojáci. Taneční. Čili vy jste šli Charlestonem do letadla, jako... Měli jsme útočnej kanka. Útočnej kanka. A šli jste prostě... Kuci, teda... skrejte se, mrtvá labuť. A šli jste Kadáfímu. A vyrazili jsme ke Kadáfímu veselým Charlestonem. Jsme vyrazili cílou míru. Ahoj, muavé! Ahoj, jak... No a co muamar? No ne, no tak... On se vlnil s váma. A on nebyl doma, že on už tam nebydlel. Já mám problém, že jak s tím divadlem začínám v 46 letech teďkon. Někdo končí, já s ním začínám s divadlem. Tak já prostě, když mluvím normálně, tak to není dobrý. Takže já buď hraju ženský, který prostě mluví divně a hystericky, že jo? Jo, že to je... Jezi, statínko, na ty zase vypadáš. A takhle, takže můžu takhle, anebo můžu šišlat. To jsem přirozený, když šišlám. No... Jako, myslím, jako normálně, že dám nějakou roli, že jo? Tak se dám, buď se dám š, v, nebo v se dám třeba, že jo? No, se dám ty kjá, takový, dám se takovýhle, tak to jako je, jako jde. Že se nestydím, že to vlastně nehraju jako já. Jo, že není člověk za sebe. Ano, nejsem za sebe, ale jsem prostě tady za toho bjázna, prostě, který to dělá. Jo, dělat. Schovaný za to. No. Š mám klasický, že jo? Š, tyhle ty si. Učili to teďko v divadle, ale taky děláte takhle? No, to tam bylo. My jsme začínali. To vlastně, proto to ví vlastně Michal, že my jsme začínali něco dělat před lety a na televizi. A tam jsme něco dělali a já jsem to říkal normálně, jsem to uváděl. A bylo to, pak se na to dívala Šmuclerová, to byla taková ředitelka, a ta říkala, že to není možný, že to je strašný. Jo. Ne, opačně, já to pokazil. No ne, vy jste to uváděl. Já jsem to uváděl a on říká, Michal mi říká šišlej, protože nemůžeš prostě mluvit normálně, seš magor. Takže já jsem šišlal, říkám, dobrý večer, přátelé, samozřejmě vítáme vás tady, je to krásná soutěž, je to od ceny a to je. Tak jsem takhle šišlal, až musel vás říkat, vy jste se úplně zbláznili, tady ten kreten, který neumí mluvit, nemůže vůbec na televizi toho vyhoďte a už nechce nikdy vidět. A Michal tam u toho seděl a říká, halejte, já ho mám rád, on je šikovnej, já mám takového doktora, ono to za dva dny odnaučí, my to přetočíme. Tak za dva dny jsme to natočili znova. Dobrý večer, vítejte u soutěže, krásné ceny budou tohleto. A ona to viděla a vůbec neřešila, jaký jsem. Uh-huh. Kývla na to a říkala, dejte mi číslo na toho doktora, já tam pošlu zpráva. Takže já to mám prostě takhle še a tyhle ty. No ale v divadle teďko to bude zase s šištáním nebo bez? Tam je to zase dobrý, protože ten řidič toho autobusu je vylečený alkoholik, takže on vlastně může cokoliv. On může cokoliv. Může cokoliv a to jsou vždycky tyhle ty jako role, protože asi těžko by měl nějaký charakterní, jako kde bych měl rozdávat moudra. Hele a teďko, když už jsme to tady tolikrát probírali, ta lampa s těma tangama, má to něco v pácu nebo uvažujete o něčem? Nebo něčem větším, nebo ostřejším. Jako mám. Jo. Co? To nestihne už, ale
Co? Mě asi zavřeli. Já jsem měl strašnou touhu v těch tangách tancovat, jak se hrál fotbal Chelsea včera. Tak jsem si měl strašnou touhu zatancovat u té brány, když oni hrajou. Jo, takhle, u tyče, jo. U tyče a pomazlit, protože ta tyče je důležitá, u toho pomazlit se prostě vedle pána v helmě. Jo. Vedle Čeka. Ahoj, Čekino. A to jsem normálně, to jako není můj typ, protože je Ček, ale že, jako normál, ale že by mě to jako, to mě strašně lákalo. Jako zpestřit ten fotbal. Zpestřit to a hlavně abych měl zase zážitek. No, to byste měl, ale nebyl by asi dlouhej. No to ne, ale to by mě jako bavilo, no. To bavilo. Bavilo. To by se mi jako líbilo. Takhle. No tak. To by lepší bylo, bavilo nebo líbilo? Takhle. Nevím. Ne, to vlastně. Je to hrozně těžký to rozhodnout. Ale já myslel, jestli to máte jaksi v plánu ještě něco. Určitě. Protože mi to mám vlastně jako poděkování, dávám vždycky na Facebook, než si to vemou ty. Ty z těch médií. Tak, já jsem jako mě nenapadlo zrovna tohleto. Napadly jenom jiný slova. Tak tyhle ty A jak vy to máte s těma letěma z těch médií? Já nevím. Teď to se asi může, teď se může pípat, ne? Může. No, svině. Tak, a teďko, teď přichází na křeslo další dva hosté. Další dva hosté! Mě těší, pánové, že jste přišli vy dva, ale zas vás znám tak dobře, že nic dobrýho od vás nečeká. No. Já nevím, jestli to není dárek, jako, že jsme bačkory, takový to ty vole, co ani nechceš, ale dostaneš to třeba, jo? Jak se dostávají k Vánocu, nebo dostávali ty... Ty máš tady pořád to, takovou rtěnku tady. No to je od líbání nedávnýho. To je od rytmuse, nebo? S rytmusem dneska nic nebylo, toho si šetřím, ale měl jsem tady dámy, to vy si asi neumíte představit, který mě líbali v rámci takových oslav. No, tak to si už možná zažil, ne? Já jsem chtěl říct takovou věc, jo, že my jsme tady proto, že my jsme se pokoušeli o takový pořád, na rozdíl, no, taky jsme tam měli hosty. Ano. Na rozdíl od Honzy, my jsme ho dělali pro prachy, takže nám vlastně bylo jako celkem... Já jsem ho nechtěla, ale že jako on je třeba můj dárek pro tebe, jo? Je to že si ale hodné. S tímhle člověkem si můžeš dělat... Co chci. ...verbálně v rámci jako talk show, nebo jako talk máš úplně co chceš. Prostě, kdyby si chtěl, můžeš cokoliv. Druhá věc je, že ten frér prostě neustále, když jsme ho dělali, tak to bylo takový jako třeba, že on. No, třeba Kraus, tam by tohle neřekl, že jo? Ale já vám chci s oběma, no. Že je jako mnohem horší se pokoušet jako dostat z někoho něco, když jste dva. To je pravda. To je ale prostě něco. A to každej ví? Každej? No. Jenom v Česku, vždycky, když jsou dva, tak mají pocit, že budou mít dvakrát tolik. To je ale je to horší než jeden, když jsou dva. No a když jsou takovýhle. Jako když je on takovýhle. Mluvíte o mě, jenom jako bych měl narozeniny. Ve dvou to je samozřejmě těžší než v jednom. To je daleko. To jsem teďka říkal. Aha. My jsme tohle řekli. Už jste to řekl. No, on to řekl taky. Ale takhle, ono se dá říct, že je to zhruba dvakrát těžší. Dělat to s ním je peklo. Co, talk show? Talk show, že kdybych měl třeba vás, tak to bude určitě líp. My jsme si to dali spolu. No ale spolu jako ve dvojici. A vy chcete být tady? Nebo jako, že my dva se budeme ptát Michala? No, abyste viděl, jak je to těžký. No tak dobře. Když dostanete takovýhleho hosta. Jako Suchánka? No. Dobře, tak jo, začal by s váma tady kolega Gens. Teď se poznává. Vy prej se znáte líp. No ne, dobrý večer, máme tady hosta Michala Suchánka, dobrý večer.
No to je jasný, že dobrý večer. Říká dobrý večer, když jsme jako přivítali. A my se to teď jako začalo teprve. No tak začalo to, lidi už tady byli, tak to viděli a já přece, ale nemůže to přece začít, když my začneme, lidi tady nejsou. Vždycky tady budou. Já bych to teď netošel bych na to. Tak já začnu teda. Ty jsi já. Vy jste každý do sebe udělal na strany, to je nějaká... Ne, jo, se mnou nic, teďko s Michalem. My jsme si vás pozvali, pane Suk, nebo budeme si tykat, se známe, ne? Tak my si tykáme už, čili to není takový to. A my bychom si mohli vykat. My si vykáme. Čili dá se říct, že nic se nezmění a pokračujeme v rozhovoru. Já třeba začnu, jaký byly prázdniny? Jo, tak to je pecka. No, tak. Jak snášíte cestu letadlem? To je slušný. Já jsem se vrátil k té dovolené. No, to je dobrá rozjezdovka, mně se to líbí, no. Ať ho trošku zmateme zprava, zleva na něj. Ne, mně se to líbí. Mátli, ty vole. Mně se to líbí. Ne, Michale, tak... Je to pestrý. Jak snášíš jako se podle toho, jak dlouho letím, no, s kým sedím, tak jako spíš snáším, než ne. Takhle, a když to nesnášíš, jak se to projevuje? Když to nesnáším, tak mám takový vnitřní... takový neklid, jako... Vy jste nám teď řekl, že máte v sobě neklid. A vypadni, bys tam sednul, ty vole, ty vidíš, jaký to je tohle. Co, já se s tuhle tamhle brát a nádej neklid nemám, co, jako... Dobrý, u vás to je jednodušší. Co to máte s nohou? Já jsem nepochopil otázku, takže je to stejný, jestli sedím tam... Co ne, máš nohou, se ptal pan Kraus, co máš nohou? Já jsem si udělal víron, pane Krausi a Michale. Víron. To je kotník, hlezno se tomu říká. Nemusí to být vždycky kotník, ale tohle byl víron na kotníku. A... Jinak víron je proces, který může proběhnout hledas kde. Přesně tak. Při tenisu třeba. Nech si to vyprat a neválej se v tom. Nebo pot. Ale jako byl to nějaký sport? Byl to sport, dělal jsem sport. To bych dělal jsem tenis, protože já sportuji, já často sportuji. Je jako takhle, sportujete třeba hodinu, hrajete ten tenis, a ne? A vy? Já? Jsem zapomněl. Jsi měl čalvika, a mně se to líbí. Já a vy? Jak dlouho sportujete? Já hodinu. Já taky jsem to opravdu. Asi jedině tak. Jirka taky trochu kulhá, takže to si můžete probrat, ale u Jirky je to... Já tenis nehraju vůbec teda. Ne, vůbec. Ne, Jirka teď chvíli tenis nehraje. Nehraju. Ale na druhou stranu, tak bychom se zeptali vás, co vás vedlo k tomu být hercem? To není herec, ty vole. No začíná. Nech pana Krause. Teď jsem ho viděl ve filmu, ale... Mě k tomu vedlo v podstatě takový neklid. Takový neklid. V letadle hlavně, když jako tak jako mám takový neklid. Jo. A tam, když jsem měl jako malé děcko do Bulharska, tak tam jsem si říkal, buď tanečníkem a pak se staneš hercem. Jo. Tak já vaší dvojici začínám rozumět už pomalu. Že to je jinak, než jste si myslel. Volit, jako. Ale fakt čistě, postavili tě před a řekli, s kým bys z těch dvou musel teda dělat v pátek talk show? Asi bych se dal ke gestapu čel. Dobře, kdy ty se ptal pana Krause? No můžeme to udělat tak, že já si sednu, abyste vy dva se mě budete ptát. Tak jako jste to dělali v tom... Tak ono to bude jako ten doktor X, no, jak se to jmenovalo? Max X, ten pořad váš, jak se to jmenovalo? Ten pořad se Honzo jmenoval Mr. GS. Mr. GS. Aspoň tohle si mohl vědět. Já doktor Max jsem myslel, nebo doktor X, nebo něco. Ne, promiň, jako to bylo to... Začnu klasicky? Můžete se, když tak, hele, abychom vám to zjednodušili, můžete se nás ptát obou. Jo, a začnu klasicky asi. Dobře. Jak... Jirko, tak... Jirko, jak... Jaký byly prázdniny, Honzo? Děkuju za otázku. Prázdniny samozřejmě mě vždycky potěší. A jaké máte často? Prázdniny mívám většinou v létě jednou ročně. Ale. Když dáli... On vždycky, když lidi, jak se směje. Když neví, jo. Svědí, co má dělat. No, získává čas. Ty ale mlčíš. Proto ho mám, jako, jo. To bylo proto ale... ve dvou, že ten jeden si může jako... Ale tak to není špatný, protože to vypadá, že je veselo, i když není, že jo? Jako není to špatný, když to máš jako nováček, to chytíš poprvý, ale když to máš několik let, jako...
to. Takhle to dělat, že jo, můžeme to dělat všichni a vypadá to, že se tomu nesmí, jenom ten do toho nerozumí. Ostatně to je často v pořadech. Jo. Sovačaný! Tak to je často pořád, se smějí víc ty interpreti než ty diváci. To tady nejsme v ničem novým, no. Zeptej se ještě něco, pana Krauza. Máš životní jubileum. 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 On řekl jubileum. No. No. Jaký to je? A co děláš takhle stár o prázdninách? No, podívej, zaprvé se raduju, že jsem se dožil tak vysokýho věku. Třeba se ti to nepovede. A druhá věc je... Nepovede! Nepovede! A druhá věc je, že vždycky, když jsou prázdniny, tak se raduješ, že máš další prázdniny, protože nikdy nevíš, jestli budeš mít ty příští. Já vím, o čem mluvila na to. Chce mu klást jako všeteční otázky, ne? Ne, tak já chodím... Kdy jsi měl naposledy ženskou? Na, ty se ptáš, jako by to měla být nějaká vzpomínka, nebo co? Bavíme se o dnešku, jo? No, kvá? To jdeš do práce, to jdete do práce, jak to risknete? A co se riskuje, jako, nebo co? No cokoliv. Osvěžím se na cestu a jdu, ne? Vy jste už kuci Sunarová generace, co? Ale já jsem o vás četl nedávno někde v bulvárech, nebo tak. Já taky, já stojí, vystřihuju. No, ale vy jste tam nějak něco se tam dělo u vás, že jo, s těma partnerkama. No, to je pravda. Pojďme do toho, kde je to? Jak to teďka jako to? To máš teďka taky nějaký... No ne, tak je tam žena, děti a pak tohle, jo. No. To je pěkný teda. Je to... Je to... To je moc. Je to lepší. To bude pryč, ne tak? Ne to to? No já poděkuju dnešním hostům, já pana Michala Suchánka a Krause, děkuji moc. Tak já jsem si myslel, jestli někdo dělá srandu, takže jsem ten telefon pověsil a pak volali znova, takže to bylo tak jako na dvakrát. Ale ne, už jsem tady byl a byl jsem tady s Michalem Suchánkem, pak jsme tady byli ještě s Ondrou Sokolem, takže já vím, že je to tady prostě Krauzovo domácí hřiště, takže já budu jenom sedět, poslouchat a odpovídat. Nevím, ale myslím, že já mu odpovím na všecko a hlavně myslím, že mu je jedno, on se zeptá na cokoliv. Jo, takže já se mu budu snažit jako odpovědět. No, tak to necháme asi až po desátý, ale na co se zeptám, na to odpovím. Ono to je totiž, takhle to v talk show je, že on se někdo zeptá a já mu odpovím. Protože kdyby to tak nebylo, tak by to nebylo talk show. Takhle, tak to se ptáte brzo. Teďkon, protože ještě ten pořad není. Já si myslím, že bych se zeptal určitě na jednu věc, která si myslím, že stejně proběhne. Kdybychom si to prohodili, abych se ho hned zeptal, proč si ze mě Honzo dělal blbce. Já jako už moc jako trému nemám, mám spíš takový, už to jsou spíš takový obavy, než tréma. Ale jak asi tréma taky, ale už ji měl tolikrát, a takže už ji asi mám a asi ji nevnímám. A když mám trému, tak vždycky dělám, takže vlastně dneska jsem úplně v pohodě. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Richard Genzer. Richarda, nemusím nikoho představovat, ale já jsem koukal, že ty slavíš nějaký postpubertální jubileum, nebo co?
No, někde jsem jako můj věk? No, že to oslavují jako, že tě je 55, nebo... No, oni myslí, že se nedožiju 60, tak jako... Jo, že si tě tak otypovali. Ale já tady... ale já to s úctou jako ukazuju. A pak máme druhou věc. Ten tanec, nebo ten... Ten tanec. Ne, já si to ohromně vážím, že takhle někdo něco uměl jako ty, a pak zase dělá něco jiného. No, tak jako takhle to dřív bylo. No. Já mám jako... A teď si taky díky tomu mohl dělat po roce, že jo, ve Stardancu. No jasně. Ty jsi jeden z mála, co vlastně je profix. No, herců, o tom jsme se právě bavili, o tom tam bylo, protože oni jako, že mám hodnotit společenský tanec a tohle to já říkám, ale já jsem tady jediný v porotě, který mám na tancování papír. No. A vy všichni tři jste zájmová umělecká činnost. No. No jasně. Protože no... Jsem přišel z NHL, frajeři. No, jistě, já jsem dobrý den, já jsem tady jako první liga. No. To je, ještě jsem tam navíc byl jedinej Čech, že jo? No. Protože tam byl Ostravák, Brňák, Němka a já, takže no. Jsem to vlastně... Ne, já to s povděkem kvituju a mně se to líbí. A tohle to je už moderní období, tady jsi si koupil stroj na palačinky a pustil ses do palačinek, to ano, už... to je první pokus. Myslím, že to nebude taková pecka jako ten tanec. Ne. Tady se mi to trhlo. Kdyby se to neřekl, tak mě to nenapadlo. Pak už jsem dělal celiství, ale to byla jako první úplně, první věc. Tam byla chyba v tom těstu a v teplotě. A taky trošku v rukách. A ty jsi to koupil, že budeš dělat palačinky jako ve velkým? Ano, já jsem si to koupil, protože nebylo co dělat. Já vím, no. A tak jsem si to koupil, že budu dělat palačinky a že to jako bude dobrý. No. Jako, to je můj syn, ten mi přišel pomoct, jo, takže nic to. A tady už je to lepší. A je to v takovém grifu, musíš být pomalinko jako houslista. Jo, že to musí mít takový pohyb. Takový jako ušlechtilej pohyb. No tady už je to lepší. No taky to není ještě to, ale zase za ty prachy. Ale je vidět, že jsi zanícenej tím úplně. Zanícenej jsem, ano, tak. No. Vždycky jsem zanícený, jak jsem udělal dvojitá brenda. Koukám, že jsme jako zanícený oba. No, zaujíme. A jak se říká, soustředěnej pelikán. On je to takový směšný výraz s ohledem na ten výsledek vždycky. No, je, tam úplně roztrhaný těsto. Bacha dělá pelikána, o něco mu jde. Ale pak jsem, už já jsem si četl o tobě, že ty jsi si pořizoval nějaký houseboat, nebo co? No. To je mi nějaký sympatický, protože teď jsou tyhle nové formy bydlení, to mě jako je... sympatický, furt ty byty a to je takový dokola. Říkal jsem si, to ten kně má dobrý, jako na, ale tam byla nějaká nehoda, nebo co, že jste to nedodělal? Tam nebyla jako nehoda, byla to nehoda pro mě. Jo. Jako, jinak ty prachy jsem na to dal. Ty jsi to jako zaplatil. Já jsem to jako zaplatil. A to mělo být na Vltavě? To mělo být na Vltavě. To je největší hit v Praze, no, jistě. Jo. A bylo to ještě, to bylo, pozor, to byl dům na vodě, to mělo 165 metrů. Jo, takhle, to byl šofínek jako plující. To by Mareš čuměl. Jo. A tak jsem to jako zaplatil. A tím to skončilo. Nemám, teď jsem udělal chvilku pelikána, jak to dopadne. Já jsem viděl. Ale... A já hned dělal pelikána s tebou. No a takže to takhle to jako dopadlo. A teď... Počkej, a pro, oni ti to vůbec nedodali, nebo co? Nedodali. A jako to celé ne... jako šlo pryč, šlo to jako do exekuce. A... Jak do exekuce, tak... Ta firma šla celá do exekuce. Ta firma. To nebyla moje firma, já jsem to zala firma. Ta šla do exekuce. A já jsem to chtěl jako dostat zpátky. No bodej, to bych chtěl taky. No, takže tak, jsem udělal pelikána a vyrazil jsem. A jako on to nešlo, protože tam měli, tam jak to bylo v té firmě, jak to bylo za plotem. A ty jsi ho viděl jako ten? Já ho viděl takhle před sebou, ale nemohl jsem tam, protože tam byl vrátný a měl psa. Počkej, ale abychom to vyjasnili, ty jsi objednal houseboat, oni ho udělali, ale firma šla do exekuce, takže ti ho nemohli dát. Ano. Takže ty se na ně chodil koukat, on nebyl tvůj, protože patřil do exekuce. Ano. Byl za plotem a tam byl vrátnej pes a ten houseboat. Ano. A já tam jako nemohl. Jako ty jsi tam nemohl, no budej. Ale já jsem potřeboval získat to číslo ty exekuce. Aha. Takže já jsem si třeba jel, první jsem to zkoušel jako na mobilu, jestli to přiblížím, ne. Tak jsem si jel domů pro dalekohled. Hop, ale to zase bylo sakra blízko. Hmm. Když jsem šel dál, tak to zase bylo rozmazaný, protože tam byly ty mřížovaný vrata. No. Takže nebylo řešení. A pak jsem najednou viděl, tam přijeli nějaký dva frajeři, takový ještěrce a vysypávali tam koše. A byl tam takový malinký frajer. A pod těma vratama byla asi taková mezera. No, pes neproběhne, ale ten frajer se mi hodil. A tak jsem mu řekl, prosím tě, já ti dám 2 kila.
ty bys mi tam neopsal to číslo. Z té exekuce. A on říká, no jasně, a proč tam jdete vy? Já jsem si zapomněl klíče. Že říká tu opsovi, tak tam nejde. No a kamere, on tam vlez a mu dal propisku, tušku, on tam. Podles po těma vratama, opsal to. A jak to opsal, tak se ozvalo. Běžel. Podběh těma vratama. A jenom vlasy, ten pak. Já mu dal 200 a teď jsem přemýšlel, co s ním. Tak jsem chvilku udělal pelikána, ale nic mi nenapadlo. No dobře, a ty jsi to chtěl proto, abys to mohl tak vykoupit z té exekuce? No a mě to šlo o to vykoupit, protože já už neměl prachy, mě to šlo o to spíš to odvíst. Jo, ty jsi to chtěl jako odvíst rovnou. No, jako exekuce, že to prostě jako slepím. Takže to tam zůstalo a vlastně celý to vlastně je dostracena. A už to jako není, už to jako nebude nikdy. Že to říkáš tak radostně jako skoro. Já jsem si na to už zvyk. Jo. A jsou věci, na které si zvykneš. Třeba když máš manželství, tak jsi taky potom v pohodě. To se spustil do takový divný jako... A tenkej let, já se omlouvám. No tak já nevím, u koho je tenčí, já myslím, že u tebe, hele, jako... Jsem se do toho pustil s takovou hervou, ale jako... Jako pokud je o manželství, tak ty seš na takovýhle jako úplný jako... Jako ten folie, to je to, no, jenom taková... Jenom folie na let už, no. Ani folie, takový spíš takový škraloup, no, jenom no. Takový na mlíku. No. No, takže já jsem se s tím jako smířil a nechal... Počkej, teď mluvíš o houseboatu nebo o ženě? Já mluvím jako o všech věcech v podstatě, které se mi staly. A takže jsem to takhle nechal a teďkon stavíme nový, společně stavíme nový houseboaty. Nový houseboaty. A nový houseboaty jako pro hodně a pro, jako pro všechny, takže tam si snad jako nějaký uloupnu. No. Jo, že to děláte jako výrobu houseboatu. Děláme výrobu houseboatu, ano, protože já jsem nepoučitelný. Tak tě to zaujalo? No ne, tak on je to hromná voda. Jako, mně se to jako líbí. A vydal jsi tam někdy zkušebně jako třeba? Vydal jsem zkušebně. Jo, ono to je na vodě, ono je to jiný takový. Je to jako dobrý. Jo. Je to jako dobrý. Když se opiješ, tak na sobě musíš mít furt plovací vestu, protože... Když uklouzneš, tak aby ses tako tohleto. A tam jako, co je nejhorší vlastně na houseboatu, nesmíš si to rozmocit s kachnama a s labutěma. No to se... Hlavně labuťák a pozor, kachny, OK, kachny ti vlezou na verandičku, tak vemeš rejžák a uklidíš to po nich. Je to jako takový miminka. Ano, ano. Jo? A labutě, to je, vy jste asi viděli labutě, je to velký pták, který je nesnesitelný. Myslím, že většina lidí labuť viděla tady, no. No ne, protože lidi je mají furt jako zvířátka roztomilý na houstičku. No a jakože je bílá, že jsou jak z pohádky. No. A tady já tam měl labuťáka a ten asi viděl, labuťák je ale něco jiného. Labuťák je přesně takový egoistický hovado. Labuťák. A jak je to něco jako pelikán. A jak ho poznáš labuťáka mezi labutěma? No, protože na tebe útočí. Útočí. Labuť je v pohodě, ta se jako, víš co, ta se jako jede a... Dobrý den, ještě na opad dělá. V pohodě. Frňáček nahoře, víš co, namakrovaná, bílý peří, veď, a tohleto. Ale... A... Labuťák neurotický? Nerudnej, nerudný, má červenější zobák, furt jako naštvaný, ale on si možná si mě našel, že... A, baleťák, labutí jezero, tak u něj budu. A já jsem tam byl a měl jsem skútra vodního. Jo, to si dovolil hodně, no. No a ten labuťák se do něj zamiloval. Do toho skútra. Ne, do mě ne, my jsme se nenáviděli. Do toho skútra, takže já kdykoliv jsem jako chtěl se svíst na skútu, tak slyšíš po té vodě, ne? Teď jsem se rozlíkl, kde je labuťák, ne? Labuťák no. Nikde, ale samozřejmě hajzl. A tak jsem si na to set a najednou slyšíš po té vodě, jak běží. Jo! Že jo, 2 metry před tím skútrem klasika. Jo, prostě těma patama dorazil a teď jsem uviděl na tom zobáku. Slezní, ta je moje. Já to nastartoval a v nic. Nebál se? Vůbec se nebál. A teď jsem se jako rozjel o to a jedeš jako na tu náplavku a furt, on za fakle furt. Podle tebe. A ono to je fakt velký. On to je jako hajzl. Ano. No, tak jsme to pak vyřešili, no. Jo? No. Jak? Já jsem takový rybářský prut. Takový... Takže ty jsi jel a druhou... No, jasně, jdou se vychovávat. Jo, no, jo. To pozvěj, ale... Řezal jsem asi 4 dny a ten pak panáčkoval. On byl zlatý potom. Jo. No, já to s nimi mlátím. Když tě viděl na skútr... A když viděl skútr, tak jsi... Jasně. Měl křídla, dejte mi tenisák, já můžu uglovat.
Pozor, je nějaký zvíře, který snášíš? Rybičky. No, rybičky. Akvarijní. Rybičky. Aha. Nebo ryby, já chodím na ryby, tak jako... Jo, ryby, jo. Ryby můžu. No, třeba pes ti nevadí, ne? Pes mi nevadí jako ta prodlužovačka, když jí tam... Jo, ale pes je... Pes, kočka, takový ti doma. My jsme měli jako dalmatina, jo, a on se jenom popral s nějakým psem. Což bylo takový, to vlastně dostal takový ten límec, aby se to nedrbal zatím. Ano, ano, to, ano. No a já jsem zrovna někdy stavil barák. Takhle, stavil jsem ženě barák a... Seš na ten kýmle dětě upozorný. A... Protože jsem jako měl nějakou zpět, tak mi tam dělal takový Rus, jako, nebo Ukrajinec mi tam dělal. A jako on nevěděl, a jako on takhle měl... Tady to umělou motel, kde tam chodil, ten pes se tam motel, všechno narážil a ten Rus se ptám, co je to? Co je to? Je to z plastika? Já říkám, no to je, víš co, on to tady hlídá, tak to je reproduktor. Aby jako, on byl, víš, jako nahlas slyšet, on říkal, u pana Děngy, vole, sabáka s reproduktorem, vole. Takže jako to bylo, ale... Já jsem to vyprávil tobě, ale já mám bizarní úplně, já jsem to už říkal tobě tady, ale já měl bizarní věc, protože mě na tom baráku dělali kamarád, který... Promiň, a ten barák tečko? Ženě na tom baráku dělali, já se na to nemůžu... Ne, ale je tam žena, jo? Je tam žena se svým přítelem, jsou tam moje děti. Teda a jsou tam šťastný? Já nevím, protože moje dcera už bydlí u chlapce svého, můj syn, který mu je 13, tak ten... Taky tam asi nechceme, že ze svýho si zaplatil družinu a... No a toho přítele ženy jsem se neptal. Neptal. A ten bych typl, že bude nejspokojenější. Ten asi bude. Okay. Hele, hlavně, když je jim dobře. Ale teď já to, ale takhle no, to je. Jako, tak to je to, správný. No. Teď, co já potřebuji? Co Kupí, je mi bude... 50, okradli mě housebocem v podnájmu. Co já potřebuji? Co potřebuji? A Bůh ví, koho bude ten houseboat, co chystá. To je pravda vlastně. Nakonec budete s Labuťákem spolu v klidu. Richard Genzer.